Škoda jaderné strojírenství je v současné době účastníkem největšího tendru v dějinách České republiky, a to tendru na dostavbu jaderné elektrárny Temelín. Vedle českoruského konzorcia MIR 1200, jehož součástí je Škoda JS spolu s firmami Atom Stroj Export a Gigropress, je ve hře americko-japonská firma Westinghouse. Já si myslím, že obě nabídky jsou plně konkurenceschopné ve všech oblastech. My jsme přesvědčeni, že naše nabídka toto splňuje. Dále jsme přesvědčeni, že naše nabídka má tu výhodu, že poskytuje velkou účast českému průmyslu, což samozřejmě z hlediska celého národního hospodářství by podpořilo vzrůst tohoto hospodářství i průmyslu, pokud tato investice bude nasměrována do tímto směrem, to znamená do našeho projektu. Pokud Škoda JS v tendru uspěje, bude účast českého průmyslu minimálně na úrovni 70% celkové hodnoty temelínské zakázky. Celý ten projekt znamená spoustu činností, počínaje takzvaným inženýringem, technickým inženýringem, zpracování projektové dokumentace, pokračují s koordinačními činnostmi při výstavbě, pokračují s dodávkami jednotlivých zařízení, pokračují s montáží těchto zařízení a samozřejmě pokračují s tou částí, která se nazývá spouštěním bloků. Projekt by samozřejmě přinesl mnoho nových pracovních příležitostí. Předpokládáme, že konkrétních prací u jednotlivých firem českých by se zúčastnilo navíc přibližně až 10 000 míst pracovních nebo 10 000 pracovníků. Samozřejmě přineslo by to hlavně v Jihočeském kraji jakoby nárůst i sekundární zaměstnanosti, protože takový počet lidí, který nastoupí na takové dílo, samozřejmě vyžaduje nějakou obsluhu, nějaký servis, všechno to s ním spojené. V případě úspěchu v tendru nabídne Škoda jaderné strojírenství Plzeň téměř 300 nových pracovních míst. Pravděpodobně v březnu by měla začít oficiální jednání s oběma konkurenty na tomto tendru. Do 3 měsíců od vyhlášení vítěze by měl být podepsán kontrakt.